Čau lidi, dneska se tady zahrajeme Rainbow Friends, nebo tady, je to na pěknou krabici, jako někomu se moc nelíbí, ale už se to startuje, takže je to tahle hra, kdybyste si ji někdo chtěl zahrát. Moje jméno je Písa424CZ, jsme tady jenom 3 zatím. To je nuda. Tak nevadí. Dělejte. OK, 7. Nevazí. Už je nás 8, 9, 10. Game starting. Už to starting. Dáme tady skip. Šumara, tady nás je málo. A tam sám se to neviděl. Když se to může jít. Naším cílem je takhle podívat 25 těchto diamantíků. Asi budou. Jsou. Tady máme hned 2. Motokář. Tady jdeme motokář, tady jdeme opravdu krát, jo? To je kalka. Tak, start.